Já vás vítám na hradě Vízumburg. Je to perla severovýchodních Čech. Široko daleko tady v podstatě nemáme jiný takhle zachovalý hrad. Jednak se jedná o hrad z 13. století, což je poměrně raný hrad v Čechách. Je to, řekněme to takhle, o 100 let starší hrad než je třeba Karlštejn. A založený byl taky takovým podivuhodným způsobem. Ten rod, který ho zakládal, tak poměrně zbohatnul a rychle si mohl dovolit postavit hrad jednak financemi a jednak postavením na českém království. Mohli si dovolit postavit si hrad v podstatě královský. Takže my o Vízumburku rádi říkáme, že je to zmenšení na královského hradu. Je postaven ve slohu, kde je jedna velká věž a k němu jsou přičleněny tři paláce, které uzavírají nádvoří. No ale tím, že už v té době, kdy se ten hrad stavěl, bylo v podstatě vymyšleno, jak bude vypadat obrana zeď kolem hradu, tak potom, když došlo k rozhodnutí přistavět tři paláce, tak už nebylo zbytí, nebylo místa, tak ho zmenšili. Takže skutečně říkáme, že se jedná o zmenšeninu královského hradu. Další zajímavostí je zánik hradu. Většina zřícenin, které dnes máme, tak skončila tím, že byla ve válce pobořena nebo opuštěna a rozebrána místními, no a nebo došlo k přestavbám pozdějšího slohu. Hrad Vízumburg ovšem zaniknul tak, že byl prodán schválně a pobořen. Tím, že ho zbořili takovým zajímavým způsobem, zřítili vlastně veškeré stěny, veškeré budovy a věž do nádvoří, tak se celý hrad zasypal, zakonzervoval se svojí vlastní sutí. No a potom v 70. letech 20. století, když sem přišli archeologové, konkrétně pan doktor Hejna, tak v podstatě tady byl jenom kopec, který byl obrostlý stromy. A ten pan doktor Hejna si řekl, že se podívá na to, jak ten hrad je veliký. Udělali několik zkušebních sond a zjistili, že pod kopcem se skrývá hrad opravdu zakopaný. No a tak došlo k vášnivé debatě. Hrad je postavený z pískovce, což není úplně nejvhodnější kámen, když se nechá na otevřeném podnebí, tak rychle zvětrává. Ale naštěstí, teda pro nás naštěstí, došlo k rozhodnutí, že se hrad vykope. Trvalo to celých dlouhých 13 let, kdy sem jezdili archeolog a jeho studenti na brigády. A opravdu všechnu tu suť, která tady byla, odvozili v kolečkách pryč. Takže v podstatě o hradu, jak říkám, bylo svého času v této době psáno jako o východočeských Pompejích. Protože stejně jako v Pompejích se ten hrad nacházel zahrabaný celý pod zemí. A došlo vlastně takhle k odkryvu, troufnu si říct, jedné z nejvíce zachovalých památek v původním raně gotickém slohu. Další historie hradu už byla taková nahoru a dolů, protože pan doktor Hejna bohužel předčasně zemřel, aniž by stihnul dokončit svoji práci, jak na hradě, tak na veškerém depozitáři, který se tady našel. Památkáři tehda neměli už prostor, neměli finance ani lidi k tomu, aby někdo pokračoval v té práci na hradě. A tak ten hrad začal skutečně výrazně chátrat. Bylo tady postavené takové provizorní zastřešení z lešeňových trubek, které dokonce v jednu zimu, kdy bylo hodně sněhu, se zřítilo. Takže ten hrad se zmenšoval a zmenšoval a zmenšoval. Až v roce 2008 vzniklo Sdružení pro Vízumburg, což je skupina místních lidí, kteří se rozhodli, že ten hrad prostě nenechají schátrat úplně a že se zaslouží o jeho obnovu. Samozřejmě to byl běh na dlouhou trať, ale zadařilo se. Od prvopočátku, kdy se tady začaly dělat různé kulturní akce a vůbec se začalo mluvit o Vízumburku, aby se ukazoval alespoň lidem, kteří měli o historii zájem. Až to vyústilo ve velkou evropskou dotaci, kterou právě tohle sdružení v podstatě zaštítilo. A jeho předseda, nebo místopředseda, Jaroslav Balcar, dokonce položil hlavu na špalek a zastavil vlastní dům k tomu, aby ta evropská dotace mohla proběhnout tady. No, proinvestovali se pěkný peníze a díky tomu máme dneska úplně novou střechu, která je udělaná jako v podstatě sloučenina moderních nerezových konstrukcí s dřevem, která vlastně zastřešuje celý hrad, aby ho chránila před dalším zvětráváním. No a také ve spolupráci s památkáři došlo k vytvoření projektu, kdy jsme podle dokumentace, která vznikala během archeologických vykopávek, ten hrad zpátky dozdili do té podoby, v jaký byl celistvej pod tou hromadou suti. Takže to, co tady dneska máme, je přibližně to, co archeologové pod tím kopcem vykopali. Díky tomuhle tomu, díky té velké investici, která proběhla před 3 roky, je teda dneska přístupný celý hrad, včetně sklepení, které měly poškozenou statiku. A vy se tak můžete jít podívat na, jak říkám, zmenšeninu královského hradu,
východočeskou perlu České Pompeje. Hrad je státní, ale má ho dáno do zprávy Sdružení pro Vízenburg. Takže památkáři nad námi dozorují, všechno, co tady provádíme, provádíme ve spolupráci s nimi. Podporují nás jak motivačně, takže nás sdílí a rozšiřují povědomí o nás, tak finančně. Ale samotný provoz hradu po té finanční stránce a personální stránce zaštiťuje Sdružení pro Vízenburg. Každý hrad má nějaký pověstí. Jakou pověst má tento hrad? Tady je pověst o 9 křížích, což je místo, které je tady kousek za lesem. A je to pověst, která se vztahuje k hradu, kdy tady někdy ve středověku byl pán, který se zakoukal do nějaké dívčiny, ale ona pro něho neměla oči, chtěla si vzít někoho jiného, chtěla si vzít rychtářova syna. No a tak tenhle ten pán hradu, majitel, se rozezlil a vtrhl na jejich svatbu a pobyl jich tam 9. Na což vzniklo potom teda 9 křížů, připomínce tohodle. A do dneška je křížek označený 9 křížů a je to vlastně pojmenovaná část Červeného kostelce. Druhá taková pověst je, že se tady zjevuje polední pán. To je pověst, která se v podstatě hodně podobá jiným pověstem. Jedná se o to, že v poledne se tady zjevuje hradní pán, který teda ukazuje, kdy je otevřen poklad. No a když vejdete dovnitř do sklepení, najdete poklad a nestihnete utéct, tak vás to sklepení zavře a na celý rok vás to podrží. Vy tady pořádáte určitě nějaké akce. Co plánujete pro letošní rok? Akce pořádáme, snažíme se pořádat si takové historické oslavné akce, takže vždycky na začátku a na konci sezóny máme otvírání a potom otvírání sezóny a potom vízumburské slavnosti. To nás letos ještě čeká. Snažíme se dělat takové zajímavé akce pro děti, takže například zítra tady budeme mít dětský den, kdy se snažíme ukázat různé, řekněme, soutěže, které byly spíše známé ve středověku, takže házení podkovou nebo lovení jablek ústy a tak. Potom na podzim například tady pořádáme peklo, to nám sem přijede Mikuláš a čerti si udělají ve sklepení peklo, takže mikulášskou nadílku tady pořádáme. Teď třeba na začátku července nás tady ještě čeká strašidelný hrad, kdy se zveme pohádkové bytosti ze širokého i dalekého okolí a necháme je tady přes noc na hradě, takže si potom děti můžou přijít navštívit. Jak je to zajištění proti vandalům? Proti vandalům jsme zajištěni naprosto moderně. Máme tady kamerový systém, který snímá celý areál hradu. No a středověce, protože máme uzavíratelnou hradní bránu, kterou dokážeme zamknout. Musím zaklepat ve většině případů, nebo naprosté většině případů, vracejí tím, že se chovají slušně, že se nám tu nic nestrácí, ani se nic nerozbíjí.